Toto se na vstupním školení nedozvíš. Vysvětlím ti problematiku obědových přestávek v práci. Většinou nejsou propláceny a to je v naprostém pořádku. Existují případy, kdy propláceny být musí. Pokud je to tvůj případ a proplácené nemáš, možná ročně přicházíš o 1 celou měsíční mzdu. A to je dost peněz. Abych to zjednodušil, buď máš přestávku v práci na jídlo a oddech, ta se do pracovní doby nezapočítává. A nebo máš přiměřenou dobu na jídlo a oddech, ta se do pracovní doby započítává. Tu musíš mít proplacenou. Přiměřenou dobu na jídlo a oddech máš v případě, že práci nejde z technologických důvodů přerušit. Občas máš chvilku, kdy se můžeš napít nebo něco zobnout, ale nemáš přestávku v práci na jídlo a oddech, jak je popsána v zákoníku práce. Přestávka v práci na jídlo a oddech, ta neplacená, splňuje tato kritéria. Za prvé, trvá nejméně 30 minut. Může být i delší. Za druhé, musí být poskytnuta nejdéle po 6 hodinách nepřetržité práce. Za třetí, nesmí být zařazena na začátku nebo konci pracovní směny. Za čtvrté, a to je důležité, může být rozdělena, ale v takovém případě musí její nejkratší část trvat minimálně 15 minut. A za páté, nezapočítává se do pracovní doby. Pokud tyto body nejsou splněny, pravděpodobně nemáš přestávku, ale přiměřenou dobu na jídlo a oddech a ta se započítává do pracovní doby, tudíž měl bys ji mít proplacenou. Pokud se jedná o přestávku, měl bys mít někde napevno napsáno, kdy těch 30 minut začíná a kde končí. Jinak bude zaměstnavatel těžko prokazovat, že ti přestávku poskytuje. Je to zaměstnavatel, kdo musí poskytovat, jinak mu hrozí pokuta až 1 milion. A ještě existuje jedna možnost, kdy musíš mít přestávku proplacenou. A to pokud do přestávky na jídlo a oddych vyjde bezpečnostní přestávka. O bezpečnostních přestávkách se dozvíš v jiném videu. Nezapomeň nás sledovat. Obecně u bezpečnostních přestávek platí, že trvají 5 až 15 minut a zařazují se co 2 hodiny. To znamená, že se můžou trefit do přestávky v práci na jídlo a oddych. A pak musí být proplacená celá přestávka v práci na jídlo a oddech. A jen pro zajímavost, na bezpečnostní přestávky se taky někdy zapomíná. Jo, a pro mladistvé je to ještě trochu jinak. Jim musí být přestávka poskytnuta nejdéle po 4,5 hodinách a musí trvat 30 minut. Pro ně neexistuje přiměřená doba na jídlo a oddech.